Dámy a pánové, naším dalším hostem je Saša Jány. Pan Saša Jány je asi, ne-li největší, tak určitě jeden z největších a možná největší odborník. A jak bych to měl říct správně, na modelky nebo na... Na modeling. Ano. V Česku i na Slovensku. Asi tak, ano. Vy pocházíte ze Slovenska, ano. Ale působíte v Česku i na Slovensku, i v Evropě, i ve světě, protože jste vlastně se do toho pustil v 90. letech. Ano. Uměl jste francouzsky, anglicky. Šel jste do světa a dneska tady vlastně vybíráte pro Elite Look. Ano. Teda to jsem rád, že jste přišel. Ještě si dovolím dárek. Já jsem vám donesl takovou knihu. Aha. Od úžasného fotografa světového Petra Lindberga, aha, který nás teda opustil před 2 týdny a byl to velikán. Já jsem měl tu čest ho osobně poznat, tak mi to přišlo jako pěkný dárek. Tak to jste hodnej, děkuju moc krát. No tak to je krásný, děkuju. No, ale já jsem se chtěl... To jsem rád, že takovýhle odborník tady je mým hostem, protože podle mě se to taky vyvíjí, ten modeling, že jo? Velmi se to mění a vyvíjí. Velmi se to mění a já to se zájmem sleduju, protože přece jenom jsou to ženy. Ale teď už dělají modelinky muži, hodně daleko víc než dělali, že jo? Vybíráte taky muže modely? Už posledních 5 rokov ano, venuji se tomu. Je to teda jediná profesia, kde muži zarábají 4x méně jako ženy, takže mi to tak trošku balancujeme. Ale všimněte si, že to nikomu nevadí. Nevadí, no. Nevadí. No nám jako agentům trochu. Mám trošku, jo, ale jinak ne. Ale jinak ne. Ale muži dneska předvádějí víc, než to bývalo, že jo? Nebo... Určitě je větší záujem mužů o modeling, jako možno tomu bylo před 10-15 rokmi. A je tam i jiná typologie. No já bych mohl dělat třeba podzim nebo něco, ne? Vy a jaro, aj podzim, aj zim. Podzim se domluvím s Bandym, já dělám Bandyho. Podzim jako. Života. Že teda... Cože? Kolekci podzim života. Ty jsi přišla úplně napušená fórama, vy? Podzim života. No. Vidíte, že nám, jenom jste řekl, že muži tam jsou 4x méně placený a hned jí narostlo sebevědomí taky. Ale my tady máme nějaké ukázky, které se mi zdají zajímavé. No máte Báru Podzimkovou, která tu byla například. Ano, ukázky, tady byly všechny přední modelky. Všechny krásné, ano. Ani se mi tady nechtěl, jsem brali, no. A samozřejmě vyvíjá se to. V těch 90. rokoch, keď jsem já mal šťastie začať pod vedením ještě Johna Casablancasa a vznikali top modelky jako Linda Evangelista, Cindy Crawford, to byla éra těch krásných nových sexy žen, to je myslím to, co ta naša sieť do modelingu přinesla. No a dneska už Daniela Peštová například z té éry a dneska už se to troška mení a ty děvčata mají skoro taký look ulice, jsou modernější. Je to velmi prepojené so sociálnymi sieťami. Si potřebujete, aby byla schopná komunikovat, vést rozhovor. No, ale aj taky jako obsažnější rozhovor. Jo, obsa, že, aby to nebyly len ty 4 základné otázky. No, Báro, nevím, jako jestli bys... Jako... Co myslíš, zvládla bys to? Ne. Ne, obsažnější rozhovor. Bára ne, ale bavili jsme se o jeho synovi, že bychom potenciálně možná Saša viděl tady syna. Do budoucna, že by teda se tomu mohl věnovat, keď prerastě Báru ovšem. No, že by konečně někdo v rodině přines balík peněz. Když říkala to balík, tak si vypadala tak razantně, ale... Že by syn zabezpečil mamičku potom. Jo. Neboj. No, ale no tak s ním komunikuj tréninkově doma už, jo, jo. Ale obsažněji. Ano, dobře. Ne tak, jak jsi zvykla. No, ale tak komunikace, to znamená, aby jak jsi nebyla stydlivá, nějaká prudérní a tak dále, jo? Nemusí být primárně ani nějaký extrovert. Ne, modelka, extrovert nemyslím, ale, jo. Ale já samozřejmě musí být schopná se prezentovat na verejnosti, ísť pomole a tak dále, ale to nestačí. To už je len ten jako výsledný efekt. K tomu prísť znamená prejsť castingami a například, čo je velmi podstatné pro nás, učit ich tomu, že ich na tých 100 castingoch odmietnú alebo tých 500 castingoch až ten 501. casting může výjsť. A to já vím, no, když máme 60 a furt nic nevyšlo, tak už si musíte pak ale možno je to ťažšie práve v tých 17-18 rokoch,
kedy my posíláme tých ľudí do sveta a to naozaj nie je jednoduché a toto je súčasť tej prípravy, aby sa nevzdali, aby zabojovali a aby išli ďalej. A třeba, kdyby ste dostal tip na staršího chlapa, ktorýho by ste chtěl procpat, tak... Na českom trhu by sa mi to možno s vami podarilo. To je ako, že neviem, jak by sme ja to... Ja nepotrebuji iný trhy. No tak super, tak to stačí vymyslíme. Stačí české a slovenské. No, tak to vymyslíme. A ja môžu domluviť s Bandym, co by vám do toho dal, ako nebo tak. No, že by sme to nějak zorganizovali. Neby stačilo, kdybych prošel, já nevím, v Popradu a tady ve Varech. No. Toto zvládneme. Tak, jo, no, to zvládneme. Na MOL, já jako to přejdu, to bez problémů. Můžete začít moderováním našich castingů a našeho finále. To ne, to ne, já chtěl jako ukáže, jak by to prošel. To ještě ho nebudeme trápit. Co si myslela, Barunko? Jestli by si vůbec dokázal po tom MOLe projít, víš, on si to každý představuje jako Hurvínek válku. Jo, takhle. A to není vůbec jednoduchý. Aha, mohla bys mě to ukázat, Barunko? Já se tady nikomu nenabízím, že ne. Chci být modelka. Prosím tě, nemotej se tady do kšeftu, který se tě netýká. Věnuj se zpívání s Naďou a nás se Sašou nech, aby jsme si domluvili svoje. No. Ono, při první přehlídce můžu škobrtnout. No to určitě. Budete mít o to větší pozornost. Já budu roztomilej no, třeba. No úplně. Můžu říkat, podívej na dědolu, jak se motá. No. Naopak, bude to nový trend, že jo? No, určitě. A naruším tyhle ty. A to se dneska nosí, prostě být jiný. Je, že no, vy to no. Určitě zvládnete. No, já myslím, že jo. To je jednoznačně. Teď nevím, jestli se tomu mám smát. No, tam nevím. Ano, lebo to je splnění velmi podstatného atributu. Že budu jiný, no. No, určitě. Dobře, no tak ale jde o to, abych tam nepůsobil zase jako úplnej blbeček, že jo, aby to bylo roztomilý a tak to vy mě vymyslíte trošku. To samozřejmě. To, jo. A třeba muziku a tyhle ty blbůstky, to mi dáte? To všechno snejte dopredu. To dostanu někoho no, od vás. Jasné, samozřejmě. A je taky coaching. Jo, jak dlouho to bude asi trvat, jako? Toto víme za týždeň, s takým schopným materiálem, jako jste vy, toto dáme za jo, týždeň. Jo, za týden ano, ano. Jo, počkejte, a jako, co mě bude učit? No, tak budete, no tak asi zvládnete všetko, pozovanie, chůzy, máte herecké nadanie, takže pozování to je... jsem viděl, no to jsou vlastně nějaký nepřirozený pohyby. U chlapů ne, u chlapů dneska chci naozaj, a to, ne, toto jste v těch 90. rokoch, to jste v těch 90. rokoch. Tohle to! To je také u baráku někde. Ej, má barák vždycky a... No, anebo akový a zase splňujete vek na alkohol, no. Lebo tam je nějaká minimálna hranica, tak s týmto prejavom to dáme dokopy, to dáme. Určite s nejakým... Počkejte, vy to spojete, že bych dělal reklamu na chlast, nebo no, co? No kudne, no jasne. To mi nepřijde dobrý, já bych chtěl být jenom model. Platené, ale to je dobré, no takhle to je součást tej profese. No, já bych chtěl být jako Jan jenom. Je takhle, jakože... Jan. Zahraje hudba, tam sedějí ty lidi a nejenom se ozve. Tak vy už chcete jít na ten vrchol toho Ládovce, vy rovno jako... No, že bych se hrabal dole, no, to je pravda, no tak... Na to nemám čas, aby hrabal hlínu, ale... To je pravda, to je no, pravda. Si potřebuji sáhnout na mraky a jít do ajzlu. No. To dáme, to dáme. No a... Já myslím, že Češky, ale i Slovenky teda, anebo Slovenky i Češky, jsou opravdu krásní. Jsou to nádherné ženy. Nádherné ženy. Jediná krajina, která nám velmi silno konkuruje, je Holandsko. To teda musím povedať, že tam okrem toho výzoru na metre štvorcové je tam ještě aj taká nějaká troška dravejšia osobnost. No, Slovenky jsou draví dost? To ano, ale Slovenky se hrozně chcou vrátit domů. To znamená, prosím, ona si zarobí a šup zase do Košic. Jsou jak... Ale bohužel. My jsou jak ptáci takový. A já jim stále hovorím, ostaň v tom New Yorku, ostaň v tom Londýně. A ona furt do těch Košic. A to je hezký. No, no. No ako pre koho? Pre toho agenta je to smutné. No pro agenta je to blbý, už kvůli letenkám a tak. A Češky se jaký takhle vrací? Češky jsou predsa možno troška viac ambiciozné v tomto jako Slovenky a viac, aspoň väčšiu dobu svojej kariéry vydržia v zahraničí. Ale tak vy říkáte, že Holandsko nám konkuruje v tom, že oni jsou jaksi... Jsou tak jako keby nějak lepšie mentálně nastavení. Nastavený. A ten modeling se stává v poslední době velmi moderný i vo Francúzsku, v Dánsku. To byly krajiny, kde před 10 rokmi modeling nebyl až také atraktivné povolání. Po ekonomické krize je to znovu v hre, je to přece len stále povolání, kde ti ľudia za...
relatívne nie malú námahu, ale nepotrebujú mať nejaké obrovské danosti, zarobia veľmi slušné peniaze. Ja im hovorím, že to je taká výhra v genetickej lotérii trocha, lebo vlastne moc nič nemuseli pre to urobiť, aby mali ten predpoklad. A potom je to samozrejme už o tom osobnom nasadení. A toto sa stáva teraz po celej Európe a ten modeling začína byť veľmi, veľmi konkurenčné prostredie. Tak ja to znám, když človek je pekný, no, tak... že za to nemôže. Ale ja som to nikdy nezneužíval. Už to cítíte, vidíte a... Je tam ta charizma, tak co s tím nevíte? No, no, ty holky vejdete a vidíte, že oni jsou zesláblí, ale... Možná nejedli. Když máte morálku, tak se držíte zkrátka, protože víte, že za to nemůžete. No, právě. No. Ale... A vy byste třeba nepotřeboval asistenta nebo někoho, třeba na ty casting? Ale určitě, určitě. To... Že bych ty holky rozkecal? Uvidíme, či má, no, ano, dáte jim ten verbální jako coaching a... Co sedíš jak můra, mluv, no. Vy jste se divili, ale toto je ten základ. Toto bývá paradox. Máš je do New Yorku a řekni něco. A oni už ani nechcou z toho New Yorku, oni jsou na těch sociálních sítích a my už jich musíme aj prehovárať kolikrát, aby vůbec chtěli jít žít do toho New Yorku a do toho Paríža. To už dneska je zase jiná doba. No. Jo, oni... No práve, oni už všade boli, všetko videli, takže aj tá ambicioznosť tej dnešnej generácie je troška menšia, ako bola tá naša. Jo, takže no. Proto ja to nedelám. Mm. Ale tak je to poučný. No, přejeme vám hodne úspěchu a děkujeme vám za všechny ty krasavice, ja, ktoré ste svetu objevil. Saša Jány! Sašo, chcete taky napít? Ale já můžu pod opravdu. Co říkáš? Jo, rád, děkuju. Napít. On napít. Ti nedal napít. Ano. Hlavně, že se nabízíte. Ona pléduje za toho kluka svýho, ne? Já to tu mám dneska samý biznis, na levo, na pravo, to je výborné. To je, no. Já vám o něm pak něco řeknu.